Vysočinu ovládla bílá zima a jedním z nejpopulárnějších zimních sportů je i sjezdové lyžování. O tom, jak probíhá výuka jak dětí, tak i dospělých, nám přišli vyprávět dnešní hosté. Ve studiu se mnou usedli provozovatelé školy lyžování z Novoměstského Harusáku. Vítám Renátu Holíkovou a Daniela Holíka. Dobrý den. Hezký večer a hezký den i vám divákům. Pojďme si říct hned na začátku, jak rodiče poznají ten správný okamžik, kdy přihlásit dítě do lyžařské školy a kdy vůbec začít s tou výukou? Tak rodiče většinou nám zavolají a ptají se. Jo, je to různé. Někdy volají, když má dítě 2 roky a rádi by ho postavili na lyže ve 2 letech, ale ideální jsou tak ty 3 roky. A závisí to vyloženě od věku, nebo se dá nějakým způsobem poznat, jak to, protože ty děti dozrávají každé třeba trošku jinak, jestli opravdu třeba ty 3 roky jsou nějaká věková hranice, nebo se to dítě dá, může si ho rodiče nějak otestovat, jestli už je ten správný čas? Je to, jak říkáte, každé dítě je trošičku jiný. Záleží tam vždycky na tom, jak je to dítě šikovný. Doporučujeme začít dřív, i v případě, kdy to dítě třeba úplně šikovný není, aby si zvyklo na sníh, aby si zvyklo na ten klouzavý pohyb, a důležitý je to, aby mělo radost ze zimy, aby mělo radost z toho pohybu. Takže určitě to nepřepálit ze začátku a netrávit na té sjezdovce zbytečně moc času, ale taková 1-2 hodiny vyučovací za den i 3 letý děti v pohodě zvládají. A má mít dítě už dopředu nějakou třeba průpravu, čeká se od toho dítěte, ať už znalosti třeba z nějakého jiného sportu nebo nějaká fyzická kritéria, něco prostě, co by to dítě už mělo umět, než k vám přijde? Tak určitě je to výhodou, ale není potřeba. Jo, větší zájem je o individuální výuku a tam opravdu přijde dítě, které třeba nedělá vůbec nic a instruktor ví, spíš hravou formou se s ním seznamuje, cvičí s ním a seznamují se s těma lyžema a v podstatě podle toho, jak to dítě to zvládá, jak fyzicky, tak i třeba ty malé psychicky, tak se mu instruktor věnuje. To je asi možná nejdůležitější, že se snažíme hlavně u těch malých dětí si hrát. Oni si tak hodně hrají, že si ani nevšimnou, že kolikrát začnou lyžovat. Máme různé pomůcky, máme nějaké kostky, máme tam nějaké domečky, žížaly a to jsou všechno věci, které ty děti baví, oni to nikdy neviděli a ten instruktor samozřejmě postupuje podle nějaké metodiky a naprosto hravou formou to dítě nějakým způsobem přivykne na sníh a na ten pohyb, který je pro to lyžování nejdůležitější. Jak jste se ptala na začátku, samozřejmě pokud ty děti mají nějaký sport, mají nějaké dovednosti, je to samozřejmě lepší, když mají nějakou fyzičku, když jsou šikovní, dej jim potom to lyžování rychleji. Základní podmínka, kterou si myslím, že by dítě mělo zvládnout, tak je nějaký dřep a umět si stoupnout, když spadne, což většina dětí ve 3 letech v pohodě zvládá. A nějaká souvislost třeba s běžkovým lyžováním, jestli, nebo s běžeckým, jestli se má začít třeba dřív se sjezdovkama nebo s běžkama, nebo to spolu nemá nic společného, je to jedno, na jaké ty lyže si to dítě stoupne první? Je to v podstatě jedno. Jo, většina dětí teda začíná na sjezdovkách, myslím si, že oni... Aspoň u nás. U nás je to tak, že děti začínají spíš na těch sjezdovkách, k těm běžkám se dostávají, až když jsou potom trošičku starší. Ale je tohleto častá otázka, ani ne tak mezi běžkama a lyžema, ale mezi snowboardem. Minulý víkend zrovna volal nějaký tatínek u 4letýho klučíka a chtěl ho naučit na snowboardu. Ne, že by to nešlo, ale je daleko lepší, když to dítě začíná trošičku později, třeba v těch 5-6 letech, zatímco ty lyže zvládá už v pohodě u těch 3 let. A i ta výuka na snowboardu je váš obor? Ano. Učíme vlastně i lyže, i snowboard. Já bych si teda myslela, že ty snowboardáci začínají chodit až tak kolem 6. roku. A platí takové pravidlo, že jakmile začnou na snowboardu, tak už pak se jim nechce moc lyžovat. Takže spíš doporučujeme, aby opravdu ty malé děti, ty 3-leté, 4-leté, začaly napřed na lyžích. A pak, jak už umí trošku lyžovat, tak pak můžou zkusit i snowboard. A ten poměr lidí, kteří se chtějí, nebo dětí, které se chtějí učit lyže nebo snowboard? Já říkám, že je to tak 2 až 3 z 10. To znamená, když k nám přijde 10 klientů, tak většinou z nich jsou 2 až 3 na snowboard.
A možná bych to doplnil, ono taky záleží o tom, o těch rodičích. Když to jsou ortodoxní snowboardáci, tak se snaží to dítě naučit na snowboardu dřív. Ve chvíli, kdy to jsou spíš lyžaři, tak se ty děti k tomu snowboardu dostanou třeba až někdy okolo 10. 12. roku. A samozřejmě o to jde potom rychleji, protože ty děti už zvládají základní koordinaci, základní pohyby, mají už nějakou fyzičku a je to pro ně potom jednodušší než těch 5-6 letech. My se tady celou dobu od začátku bavíme vlastně o výuce v lyžařské škole. Pojďme se ještě vrátit k tomu samotnému začátku, kdy se rodiče rozhodují v případě, že sami umí lyžovat, jestli mají se pustit do výuky sami a učit si to dítě sami, nebo ho mají přihlásit do lyžařské školy. Pojďme si říct ty hlavní argumenty pro a proti. Tak jeden z těch hlavních argumentů bych si myslela, řeknu to teď tak, pro klid v rodině. Protože občas vidím, jak tatínek se rozčiluje, drží hůlku a prostě úplně, úplně to nedává. A kdežto říkáme, dejte nám dítě, hravou formou vám ho naučíme, vy si půjdete zalyžovat a opravdu to tak je. Jednak ty děti vidí mladého instruktora, instruktorku usměvavou, která ví, jak na ně, a opravdu mají pocit, že si ta instruktorka třeba s ním hraje. Když to tatínek jednak ani metodicky vůbec neví, jak na to, neumí mu to vlastně vysvětlit, a proto si myslím, že určitě lepší přijít do lyžařské školy. A ten nejdůležitější důvod je v tom, že od toho cizího to děti berou daleko jednodušeji nebo s nás, zatímco od toho tatínka, který nemá takový respekt nebo takový ten drive na tom lyžování, tak je tam ta emoční vazba a ono to moc nefunguje. Když to od toho cizího to dítě úplně v pohodě vezme, většinou poslouchá, je zvyklý z nějaké školky a tak, jak říkala manželka, tím, že to probíhá hravou formou, ten instruktor si s tím dítětem hraje, háže si kostkou, máme tam dobré bonbóny, takže pozitivně motivujeme a jdeme po maličkých kručcích a to dítě v podstatě si ani nevšimne, že už se začalo lyžovat. Mluvila jste o metodice, o té průpravě, kterou ti instruktoři mají. Co umí instruktor navíc oproti člověku, který třeba umí dobře lyžovat, ale nemá ten instruktorský kurz? Tak instruktorský kurz, to je to správné. My vlastně všichni naši instruktoři mají licenci lyžování a my spolupracujeme s Asociací profesionálních lyžařů, se jmenuje APUL, a tam vlastně posíláme naše instruktory na školení. Jo, ta nejnižší licence je Dčko, to je dětská metodika, a tam opravdu oni se naučí, jak ty děti, jak se vůbec k těm dětem chovat. Jo, jak se k ním chovat, jak vést tu výuku, jak vést tu hodinu, protože ono je to tak, jak v jakýmkoliv jiným sportu. Ne každý perfektní fotbalista je z něho potom skvělý trenér. A tady to funguje dvojnásob. Ne každý perfektní lyžař je výborný učitel lyžování. Jde tam primárně i o tu psychologickou stránku, o to motivační, jak to dítě zabavit, jak zvládnout některé věci. Kolikrát se nám stane, že dítě má třeba zafixovaný nějaký špatný pohyb, že mu třeba nejde pluh, sjíždí mu jedna noha po hraně a vlastně nepluží. Musí umět nějakou, nebo musí mít připravenou baterii cvičení na to, jak tyhle ty věci rozpoznat, jakým způsobem to odnaučit dítě. Různý cvičení, kdy se třeba lyžuje s kostkou mezi nohama, ve chvíli, kdy to dítě křečovitě drží kolena u sebe, což už dneska taky není metodicky správně. Takže ono to vypadá jako velmi jednoduchý, že by to mohl dělat kde kdo, ale právě v Asociaci profesionálních učitelů, kde ty naši instruktoři prochází tím kurzem, tak se naučí všechno tohleto zvládat. A mimo jiné je tam i třeba to, jak by se měla vést hodina. Ve chvíli, on je přece jenom rozdíl, ve chvíli, kdy máte třeba individuální výuku, máte jedno dítě, tak to není třeba tak složitý. Ale ve chvíli, kdy vám přijede skupinka třeba 5 nebo 10 dětí, nedej bože ještě v nějakém jazyce, třeba v němčině, máte tu hodinu vést, tak ono už to potom dá i zkušenému instruktorovi zabrat, aby to všecko zvládl. Ty děti se nezranili a něco se i naučili a přitom je to bavilo a chtěli přijít druhý den zase.
a můžeme si tu hodinu nějak přiblížit. Zkuste popsat lidem, kteří nikdy nic takového nezažili, co se ty děti vlastně konkrétně učí, jakým způsobem se učí třeba tříleté dítě lyžování, na které fungují asi jiné věci než na dospělého. Tak když k nám tříleté dítě například přijde, tak samozřejmě začíná to, že se seznámí s instruktorem, děláme rozcvičky, rozcvičky děláme společné, kde opravdu i ty děti, které jsou fixované na maminku třeba a brečí, nechtějí, stane se to, že nechtějí, tak když vidí prostě hračky a teď 10 dalších dětí, které se rozcvičují, děláme to zábavnou formou, že opravdu ty instruktoři dělají legraci, tak tam to všechno opadne a pak už prostě začíná ta výuka. Když přijde začátečník, tak se opravdu začne seznamovat s lyžema, dělají koloběžku. To znamená jízda po jedné lyži, většinou na rovině, aby si to dítě zkusilo ten klouzavý pohyb, aby si zkusilo, že z jedné nohy se odráží, po druhé klouže, dělají různé obraty, střídají si ty nohy, jednou má lyži pravá, obutou pravá noha, jednou levá. A ve chvíli, kdy tohleto dítě třeba zvládne, zrovna tady ty malincí, tak si připne druhou lyži a zkouší si to stejné ťapání dopředu, obraty, různé otočky, tak si zkouší vlastně s oběma obutými lyžemi. A ve chvíli, kdy tohleto zvládne, že udrží stabilitu, tak jsou třeba různé cvičení na rovnováhu. Ať už předozadní nebo levo-pravou, to znamená, že dělají různé dřepy, výskoky, snaží se dělat nějaké letadlo, přenášení váhy. Oblíbený je dupání na mravence, kdy oni jedou pomalinkatým kopečku a mají za úkol zašlapat mravence do země. Takže se vlastně učí ten nejzákladnější pohyb a stabilitu hlavně na těch lyžích. Další věc, která metodicky navazuje, tak je jízda přímo svahem, takzvaně šusem, ale děláme to na malým kopečku, kde je dojezd do roviny, aby to dítě přece jenom zastavilo samo a jde o to jenom vydržet. Cestou může dělat skoky nebo dřepy, případně si háže s instruktorem balónem nebo kostkou a takovýhle věci. Ve chvíli, kdy tohle to zvládne, taky většinou instruktor vezme už na dětský vlek, máme lanový, říká se tomu nekonečný lano, takže to dítě se může chytnout, kde chce, nečeká na nějakou kotvičku nebo na něco takového a vyjedou nahoru a začínají v podstatě plužit. Učí se udělat šipku vpředu z lyží, protože to je v podstatě brždění a zastavování a to je základ, který každý dítě musí zvládnout. A jak dlouho trvá, nebo za jak dlouho mohou rodiče očekávat, že jim z té vaší lyžařské školy vypadne už dítě, s kterým se dá jít třeba na velký svah? Tak i tady toto je samozřejmě individuální, protože šikovné děti, které, jak jste ze začátku říkala, třeba jsou připraveny tím, že dělají už nějaký sport, tak to zvládnou třeba za 5 hodin už je bereme na velký kopec. A i tam s nimi instruktoři ano, chodí? Ano, instruktoři po tom, co my jsme si jistí, že nám dítě zabrzdí, že nám nesjede, nikde neujede, tak jdou učit na velký kopec. A tam pak záleží zase na tom, co ty rodiče očekávají, aby to dítě umělo. Jako pořád je i 10 hodin, za 10 hodin tak zhruba se zvládne taková ta základní metodická rada, kdy vlastně ty děti jezdí nějaký smíkaný oblouk. Pak a začínají karvovat. Dneska ten smíkaný oblouk už se kolikrát přeskakuje, protože máme karvingové lyže, jezdí se hodně po hranách, ale tak, jak jste se ptala, jestli instruktor jde s dítětem i na velký kopec, je to strašně důležitý ze dvou pohledů. Za prvé je tam nastupování na tu lanovku, aspoň tady v Novém Městě, čili jde o určitou bezpečnost a o to, aby toto dítě v pohodě zvládlo, nebylo z toho vystresovaný a on ten rodič kolikrát jakoby má problém sám se sebou, natož když má okolo sebe ještě 5-6letýho sviště, tak z toho důvodu ti instruktoři chodí. A druhá věc je samozřejmě, ty děti můžou mít strach, když přijedou na velký kopec. Přece jenom může to tam být ledový, může tam být nějaký prudší kopec, nemusí se jí povést nějaký
nějaký oblouček nebo nějaký cvičení, tak může spanikařit a může udělat nějaký nepředpokládaný pohyb. Naše instruktory poznáte naprosto bezpečně, oni totiž perfektně umí jezdit celý kopec pozadu. A to je právě z toho důvodu té bezpečnosti, protože když by náhodou se tomu dítěti něco nepovedlo, rozjelo se nějaká mulda nebo led, tak v podstatě narazí do toho instruktora, který je zároveň i chytá. Výborná je to věc i u dospělých. Většinou ti starší lidi mají třeba z tohohle strach a když vidí, že mají před sebou metr a půl instruktora, který je chytá, tak samozřejmě ten strach rychle zmizne a ty pokroky jsou potom výrazně rychlejší. K výuce dospělých my se ještě časem dostaneme. Pojďme si říct ještě u těch dětí, jak intenzivní má být podle vašeho doporučení ta výuka. Samozřejmě někdo třeba sem přijede na Vysočinu vyloženě na dovolenou, potom asi to dítě třeba celý týden po nějakých odstupech u vás v lyžařské škole, ale pokud třeba rodiče bydlí tady a s tím dítětem třeba dojíždí, jak prostě to má být rozfázované, jestli nevadí třeba i týdenní přestávky mezi tou výukou, nebo to má být ideálně v jednom kuse? Tak, myslím, že ideální je, pokud jsou možnosti, jo, a opravdu ty rodiče si ten čas udělají, tak když k nám přijedou o víkendu, tak jdou většinou v sobotu i v neděli. A pak, pokud opravdu ten čas jim to umožní, tak my, nebo naše škola, ale i většina ostatních škol mají provoz celotýdenní, takže třeba vyzvednou děti ze školky, ze školy a opravdu chodí i v týdnu. Jo? Takže když pak to dítě jde třeba 3x, 4x týdně, tak opravdu ten pokrok je znatelný a je to vidět. Tak jak jsme říkali, zhruba těch 10 hodin je potřeba pro to, aby jsme prošli celou tu metodickou řadu a na vás je, jak rychle těch 10 hodin projde. Samozřejmě u těch malých dětí, těch 3, 4, 5 letech, stačí 1 hodina denně. Pokud už je to dítě 5, 6 už trošku něco zvládne, může mít třeba i 2 hodiny denně, hodinu před obědem odpočnout a potom třeba hodinu po obědě. Děti školou povinný, to je úplně zase jiná kapitola. Oni toho většinou zvládnou i 2, 3, 4 hodiny za ten jeden den a potom ten pokrok je samozřejmě výrazně rychlejší. A jak velký je zájem o výuku třeba u vás v lyžařské škole? Jak to je? Zájem je velký, obzvlášť letos, když máme výborné sněhové podmínky. A je i velký zájem o to, jako třeba naše škola, ale myslím si, že teda i jiné školy nabízí opravdu balíček, který je samozřejmě i cenově výhodnější pro ty rodiny, když třeba mají 2 děti a opravdu jim koupí celý balíček, tak 10 hodin a objednávají se a využívají takhle, že opravdu jezdí třeba 2x, 3x týdně. A má smysl třeba sourozence, nebo je to v něčem výhodnější dát třeba sourozence k jednomu instruktorovi, aby se učili spolu, nebo je lepší ty děti třeba rozdělit? Určitě je lepší dát je dohromady, pokud jsou na tom pokročilostně zhruba stejně. Má to 2 důvody. První je finanční, ta skupinová výuka je levnější většinou než ta individuální, kdy je jeden instruktor na jedno dítě. No a druhá věc je, je to větší sranda, je to větší zábava. Ty děcka se mezi sebou soutěží, štengrujou, snaží se, koulujou se s instruktorama a daleko víc je to baví, rychleji to utíká a samozřejmě, když to jedno vidí, že to brácha zvládá, tak se snaží o to víc, aby ho dohnal, aby ho předehnal, aby byl dole první. Takže je to potom daleko veselější i pro ty instruktory, i pro ty děti. Nevím, jestli máte třeba představu o těch poměrech, jak to dneska je, jestli je trend dávat ty děti k profesionálům, k instruktorům do lyžařských škol, anebo je pořád třeba většina rodičů, kteří se snaží je naučit sami, ať už vyloženě sami, nebo s pomocí třeba někoho známého, kdo umí dobře lyžovat. No, myslím si, že teď je to velký trend. Jo, protože telefon zvoní od rána do večera. A opravdu si myslím, že už je to tak, jakože tak, jak vodíte dítě na klavír nebo do plavání, tak prostě ho dovedete do lyžařské školy a tam ho dobře naučí lyžovat. Takže a můžeme si říct nějaká čísla, kolik třeba vám projde těch dětí lyžařskou školou? Tak o víkendech samozřejmě je ten počet větší, je to určitě kolem 100 dětí denně, v týdnu je to méně, třetina. A finanční stránka pro lidi, kteří třeba se v tom neorientují, uvažovali by o té možnosti, jak se zhruba pohybuje cena té výuky?
Já bych to rozdělil asi na takový dvě základní. Ta individuální, kde je jeden instruktor na jedno až dvě dítě, na jedno až dvě děti. Tady se ta cena pohybuje někde mezi 4, 5, 6 sty. Záleží, jak prestižní je to středisko, kde se učíte. Jinak to bude vypadat ve Špindlerově Mlýně, jinak tady na Vysočině. My máme zvýhodněné právě ty skupinky, kde je těch dětí víc. Tam se to pohybuje někde okolo 350-380 korun. A nejvýhodnější většinou bývá právě balíček, kdy to dítě si může zakoupit, nebo ti rodiče zakoupí pernamentku třeba na 10 vstupů. Ta pernamentka je platná po celou sezónu, takže i když přijde nějaká chřipka nebo rýma nebo nemoc, tak to nevadí. Většinou to ty rodiče stihnou za tu sezónu odlyžovat a ta cena je tam potom výrazně víc zvýhodněná. Pojďme se vrátit k té výuce dospělých, o které už jsme se tady zmínili. Jak velké jsou to rozdíly v té metodice a v tom přístupu mezi vyučováním dětí a dospělých? Tak rozdíly samozřejmě tam jsou, protože metodika pro dospělé už není úplně takovou hravou formou. Ale nebo letos se to zvýšil počet, bych řekla, dospěláků. Loni to ještě tak moc nebylo, ale volá čím dál víc dospělých a nejen na lyže, tak i na snowboard. A my tomu říkáme, když zavolají a řeknou, no my jsme naposledy lyžovali v 7. třídě a to je tak 30-40 let, tak říkáme, no tak já vás napíšu na kondiční jízdy. Tak to oni rádi slyší, protože to nezní tak zlé a takže dospěláci chodí na kondiční jízdy. Takže to jsou lidé, kteří už třeba někdy uměli lyžovat a jenom to potřebují oprášit, nebo ani v té 7. třídě se to nenaučili a chtějí začít? Buď teda tady ta kategorie lidí, anebo pak nám chodí i teda úplný začátečníci a tam opravdu ti začínají na dětském lanovém vleku, jo, kde opravdu se učí úplně od začátku, jezdí pluhem a u těch dospělých to jde možná i rychleji než u těch dětí, takže ti si odjedou 2 hodiny na lanovém vleku a už chodí na velký kopec. Naše rekordmanka je paní, která loni přišla v 70 letech s tím, že se to celý život přála naučit a nikdy k tomu nebyl čas, prostředky a tak dál. Takže z toho máme takovou radost. To bylo takové. No výborně, výborně. Byla už 4. hodinu, jeli na velký kopec a já bych si myslel, že největší problém tady u těch starších lidí, nebo nemyslím jenom seniory, ale u těch dospěláků, tak je trošičku strach a možná i stud. Ty lidi se stydí, ono jim něco nejde, oni se bojí, že budou padat, kolikrát mají třeba už i nějaký zdravotní problém s kolenem nebo tak, nebo třeba nějaký kilo navíc a mají pocit, že to prostě nejde. Ale u nás, protože začínáme opravdu na cvičný louce, která není prudká, musí projít vlastně stejnou metodickou řadu jako ty děti. Jenom si tam nepovídáme o zvířátkách, nedostávají od nás bonbony, ale daleko rychleji zvládnou celou tu metodiku. A samozřejmě oni už vědí, která je levá, pravá ruka, oni už vědí, jaká je rovnováha, jak to všechno funguje. Takže ty pokroky jsou výrazně rychlejší a troufnu si říct, že opravdu po nějaké 2., 3. hodině už můžou jít na velký kopec, kde v bezpečně zvládnou sjet pomalou jízdou dolů a pak už to jsou opravdu ty kondiční jízdy, kdy se zlepšuje ta technika, kdy se zlepšuje držení těla, kdy se staví ty lyže víc na tu hranu a dělá nám to radost i těm lidem, že se vlastně naučili zase něco nového a posunuli se o kousek dál. Chodí vám i dospěláci, kteří nějakým způsobem lyžují, ale mají s tím prostě problém, ať už třeba strach z velkých sjezdovek nebo problém třeba nějaký v té technice. Chodí vám i takový lidé a není problém je třeba to přeučit, když už mají nějaké návyky. Ano, stává se to. To často zrovna minulý týden volala paní, že má takový problém, že než se odhodlala, aby k nám zavolala, že prostě má úplně panickou hrůzu vyjet vlastně vlekem nahoru a pak prostě to sjíždět, jo. Takže i stává se to občas, že opravdu někdo prostě má ten strach, ale celá rodina lyžuje v Rakousku, tak potřebuje
to odbourat, takže i takhle se to stává. A i tohle není problém nějakým způsobem přeučit? Není problém, samozřejmě ve chvíli, kdy máte zafixovaný nějaký špatný pohyb, tak vždycky je jednodušší učit někoho něco nového od samého začátku, než přeučovat nějakou špatnou vlastnost. Ale jak jsem říkal na začátku, existuje na to celá baterie různých cvičení, jak se prostě i nějaký takovýhle věci dají odnaučit. Řekl bych možná to, že hodně se jezdí v záklonu, kolikrát, jo, když jdete z kopce, tak je přirozený se zaklonit. Ve chvíli, kdy máte obutý lyže a zakloníte se, tak je vlastně přestáváte ovládat, protože lyže se ovládají odvázání dopředu. Takže existují na to různé cvičení s hůlkama, s tyčkama, s nějakýma jinýma pomůckama, kdy se to dá přeučit tak, aby ten člověk jezdil správně. Jenom to chviličku trvá, než si na to člověk zvykne. A zase u těch dospělých je to rychlejší, protože začínají tyhle ty věci vlastně z hlavy. Musí si uvědomit, jak ten pohyb má probíhat a pak ho většinou v pohodě zvládne. Poslední odpovědí končí i naše dnešní slovíčko. Já vám děkuji, že jste k nám přišli. To jsou zástupci lyžařské školy z Nového Města na Moravě z Harusáku, Renáta Holíková a Daniel Holík. Děkuji. Naschledanou. Vám divákům děkuji za pozornost a těším se na viděnou.